Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Vítejte u živého vysílání webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. A dnes se zaměříme rádi na český jazyk, a to ve spojitosti se sociálními médii, konkrétně se sociálními sítěmi. Dnešním webinářem projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, nás provede Jana Schindlerová. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vy působíte na Ústavu teoretické a komputační lingvistiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Zde také vedete seminář zaměřený na rozvoj digitálních kompetencí pro budoucí učitele. Ve svých oblastech vzdělávacích se dotýkáte také bezpečného internetu a mediální výchovy. Jste autorkou několika odborných publikací zaměřených na lingvistiku a právě ten dnešní webinář je věnován sociálním médiím ve spojitosti s didaktickým využitím v českém jazyce. Jak jste se k tomuto propojení dostala, právě sociální média a český jazyk? Já ještě, když jsem působila jako učitelka na druhém stupni základní školy, učila jsem češtinu, tak jsem si všimla, že děti, když dostanou prostor, tak velmi rády ta témata sami do té výuky vnášejí. Když jsme se bavili o různých komunikačních strategiích, o komunikaci vůbec, dost často vytahovali sami, paní učitelko, my jsme teďka viděli, pojďte si pustit tohle video, řekněte nám k tomu něco. Jo, podívejte se, co tady ten youtuber udělal. Takže dost rády o tom mluvili, je to pro ně přirozené komunikační prostředí a dá se na tom ilustrovat spousta zajímavých věcí o jazyce. A potom, co jsem začala působit na Filozofické fakultě, otevřela jsem tady ten seminář pro budoucí učitele o digitálních kompetencích, a tak tam mi to téma taky velmi hezky zapadlo. A ten dnešní webinář a určitě vaše přednášková činnost se zabývají vlastně dvěma vzdělávacími oblastmi, jak už jsem zmiňovala, i českým jazykem, i informačními a komunikačními technologiemi. Je taková mezioborovost u nás obvyklá? Učí rádi tímto způsobem naši učitelé? Propojují rádi výuku českého jazyka právě s těmi sociálními sítěmi? Já bych to vlastně ani nenazvala mezioborovostí, protože já budu mluvit o tom, že sociální sítě jsou hlavně prostředí komunikační, takže to souvisí s výukou češtiny a komunikace v českém jazyce velmi úzce. A to použití digitálních technologií je spíš jedna z metod, kterou lze aplikovat na tu výuku a jejím prostřednictvím děti něco naučit o té komunikaci. Co se týče otázky, jestli se to děje často ve školách, já o tom žádné specifické statistiky nemám. Vím o tom, že jsou učitelé, kteří to téma rádi zařazují do výuky, ale samozřejmě řada učitelů, kteří se toho trochu obávají z různých důvodů, ať už považují ty sociální sítě za tak trochu nebezpečné pro ty děti, nebo jim třeba dostatečně nerozumí, nepohybují se v tom prostředí sami, necítí se v tom jistí. Já věřím, že i v tomto pomáhali webináře projektu SIPO, protože my jsme opravdu se věnovali i online výuce celkem často a průběžně. Věřím také, že i dnešní webinář přispěje k dalšímu začleňování těchto témat do výuky českého jazyka, kde jinde se případně mohou posluchači dnešní účastníci inspirovat, když by chtěli. Jo. A já bych určitě doporučila a budu na to také upozorňovat v rámci toho webináře stránky Jednoho světa na školách www.jsns.cz, které mají mnoho velmi dobrých propracovaných metodik právě na téma sociálních sítí a internetu vůbec a jeho působení na děti, mládež, žáky. Takže tam určitě. Potom, pokud by chtěli učitelé rovnou k nějakému primárnímu zdroji, tak můžu doporučit edukační videa, která točí Kovy, Karel Kovář, anebo Mikýř, Martin Mikiska. Ta jsou velmi dobrá a velmi dobře zprostředkovávají ten kontakt s tím prostředím a co se tam vlastně děje na sociálních sítích. Ano, zde na webináři projektu SIPO, prosím, nasdílejte prezentaci. Předávám slovo za Národní pedagogický institut České republiky. Děkuji, že jste si udělala čas a těším se u dalších aktivit. Mějte se hezky a příjemné odpoledne. Děkuju. Taky děkuju. Pojďme
pojďme se na to podívat trošku blíž. Já budu nejdřív teda mluvit o tom, co ty sociální sítě vlastně pro nás a naše žáky znamenají a proč bychom se jim v té výuce měli věnovat, i když teda jste tady všichni naladěni na to, že se jim máme věnovat. Třeba nás potom bude poslouchat ještě někdo, kdo není úplně rozhodnutý nebo přesvědčený. Potom budu mluvit o dvou velkých oblastech, které ty sociální sítě pro nás a pro žáky představují. A to jednak pro komunikační prostředí, v kterém se ty žáci pohybují, a jednak sociální sítě jako zdroj informací, jako nějaké informační médium. A přitom si trošku přiblížíme nějaký didaktický potenciál sociálních sítí. To téma sociálních sítí je opravdu obrovské, mohli bychom tady o tom mluvit hodiny a hodiny. Takže já vezmu jenom nějaký výsek z těch všech informací, které si o nich dají říct. A poprosím vás, kdybyste měli nějaký konkrétní dotaz, něco vás specificky zajímalo, co třeba tady nepadne, napište to do chatu a zkusíme se k tomu vrátit na konci v diskuzi. Tak, sociální síť je definovaná jako služba na internetu, která registrovaným členům umožňuje vytvářet si svůj veřejný či částečně veřejný profil, to je důležité, ten profil, a umožňuje spolu komunikovat, sdílet informace a sdílet i audiovizuální materiál, fotografie, videa a tak dále. Sociální síť je ale pojem širší, sociologický, znamená vlastně skupinu lidí, která spolu udržuje komunikaci různými prostředky, nejen těmi digitálními. My vlastně všichni máme nějaké sociální sítě a ty digitální technologie nám jenom umožnily ty sociální sítě velmi výrazně rozšířit za hranice našeho běžného města, za hranice našeho zaměstnání, vlastně po celém světě můžeme dneska velmi rychle prostřednictvím digitálních sociálních sítí navazovat kontakt. Čili jeden z těch primárních cílů, proč lidé i žáci jdou na sociálních sítích a zařizují si tam ten profil, je vlastně ta touha po navazování kontaktu s novými lidmi a získávání informací. K tomu existuje vlastně celý směr uvažování o vzdělávání, kterému se říká konektivismus. A ten konektivismus jakoby navazuje na konstruktivismus. Konstruktivismus možná znáte jako ten aktuální nejvíce prosazovaný vzdělávací směr, který říká, že dítě se učí tím, že vlastně si buduje nějaké pojmy na základě nějakých pojmů, které už mělo předtím, a to jeho učení je vlastně způsob, jakým si ty pojmy buduje, z jakého materiálu a jaké vztahy mezi těmi pojmy si konstruuje od toho konstruktivismus. Konektivismus, ten se na to učení dívá v širším měřítku. On říká, že to učení není jenom to, jak to samo to dítě si buduje ten pojem, který se učí, ale že to učení probíhá v celé té síti sociální. Že vlastně celé učení je jenom přenos informace v rámci nějaké sítě. Že to učení probíhá nejenom v nás, ale probíhá i v tom kontaktu s ostatními vzdělávacími zdroji, s ostatními lidmi, s ostatními institucemi, s ostatními knihami, počítači a podobně. Tak. A děti na sociální nebo i dospělí vlastně na sociální sítě jdou, protože nejenom proto, aby navazovali nové kontakty, ale také, aby udržovali ty staré kontakty. Všichni asi máme, no, kdo máme nějakou sociální síť, tak máme tu zkušenost, že jsme se tam třeba potkali s lidmi, se kterými jsme úplně vyšli ze styku, už se s nimi nestýkáme třeba, protože jsme se odstěhovali z města, nebo jsme dokončili školu a začali pracovat v nějakém zaměstnání, ztratili jsme ty kontakty. Ale ta sociální síť, ta digitální sociální síť nám to umožňuje. A další rozměr té sociální sítě je, že nám umožňuje nějakou sebepropagaci, umožňuje nám, abychom byli v té společnosti více vidět, a umožňuje nám vlastně tvořit obsah. Je to prostor, kde ten obsah můžeme vytvořit, kde ho můžeme sdílet a předat ho
mnoha různým čtenářům mnohem lépe, než bychom toho byli schopni, efektivně, než bychom toho byli schopni v normálním životě. Tak. Asi všichni máme trošičku obavy z toho, z těch sociálních sítí, protože kromě toho, že to je perfektní místo pro udržování a navazování nových kontaktů a získávání nových informací, tak je to také místo, kde na žáky čekají nepříjemné věci a nebezpečí. Já budu mluvit o knize. Tady doporučím vám knihu, kdybyste měli ty obavy opravdu velké, tak knížka od Dainy Boyd, je to složitější, mám po ruce. Doporučuji, Dana Boyd udělala výzkum v Americe, udělala rozhovor s mnoha americkými teenagery a ptala se jich vlastně na to, co pro ně sociální sítě znamenají a jakým způsobem se na těch sociálních sítích pohybují, jak se chovají a s čím se tam potkávají. A její závěry jsou velmi uklidňující, toho nebezpečí tam není až tolik, co bychom si mohli myslet. A zároveň to prostředí není až tak odlišné od toho normálního prostředí. Ti teenageři na ty sociálních sítě, pro ně se vlastně jenom ten jejich ta sociální interakce, kterou dřív měli více naživo, tak se jenom přesunula trošičku na ty sociální sítě a stala se pro ně snazší. Ten důvod, proč vstupují na sociální sítě, je právě kvůli té přirozené touze po sociální interakci. Oni se tam jdou kamarádit. Stejně jako předtím chodili si kamarádit do obchoďáků, tak teď se chodí kamarádit na internet. Zároveň ona říká, že pro teenagery je důležité, že sociální sítě jim poskytují veřejný prostor. My jsme zvyklí děti do určitého věku, dejme tomu do těch 18 let, někdy i déle, trošičku držet dál od toho dospělého světa, moc jim nedáváme slovo, nedáváme jim příliš možností, jak by se mohli relevantně vyjadřovat k dospělým věcem, k politice a k věcem, které se jich také týkají, ale my je považujeme za příliš dospělé. Zatímco na těch sociálních sítích tohle omezení padá, tam není. Jo? Tam oni se dostávají do toho veřejného prostoru společně s dospělými a mohou komunikovat na stejné rovině s nimi. Zároveň ty sociální sítě jsou pro ně místem, kde si mohou vybudovat svoji identitu v rámci toho profilu, který tam mají a nějakým způsobem formují jejich sebepojetí a sebepřijetí. A samozřejmě může to být pozitivní i negativní formování. Kromě toho, že sociální sítě jsou teda nějakým veřejným prostorem, kde můžou říkat svoje názory, tak je to pro ně paradoxně i soukromý prostor. Oni tam dost často utíkají od svých rodičů, protože na těch sociálních sítích mají prostor, který mohou kontrolovat jenom oni a mohou vlastně se dostat trošku mimo kontrolu těch rodičů, těm rodičům zakázat přístup k tomu jejich sociálnímu prostoru, těch sociálních sítí mohou omezit. To je taky taková zajímavá věc, která se tam píše. A poslední věc, která je důležitým závěrem z téhleté knížky, je, že ty online technologie samozřejmě proměňují nějak ten sociální ekosystém a ovlivňují dynamiku sociálních vztahů. Ty vztahy v rámci sociálních sítí jsou v zásadě stejné jako ty vztahy naživo, ale zároveň trošku jiné. No, zároveň to prostředí nějakým způsobem ovlivňuje, jak se tam žáci chovají, nechovají se stejně, úplně stejně, jako by se zachovali v tom normálním světě. O tom ještě budeme mluvit. Proč bychom o tom měli učit? Tak zejména proto, že je to prostředí, v něm se ti žáci pohybují, v něm se pohybují v podstatě v tom od toho teenagerského věku už většinu komunikačního času, který stráví, tak stráví na těch sociálních sítích. A chceme-li ty děti znát a připravovat je na život, tak se neobejdeme bez toho, abychom poznali prostředí, v kterém se běžně pohybují.
Zároveň je to digitální prostor, to znamená, nějakým způsobem ovlivňuje jejich digitální kompetence a víme, že digitální kompetence pomalu, ale jistě se stávají také součástí výchovy a vzdělávání ve školách. Je to prostředí, ve kterém probíhá značná část jejich komunikačních interakcí. A my víme, že komunikační kompetence je jedna z klíčových kompetencí v rámci rámcových vzdělávacích programů. Více než 1/3 očekávaných výstupů je v oblasti komunikační výchovy. A když se podíváte do těch rámcových vzdělávacích programů. A což je vlastně zatím v rozporu třeba s tím, jakým způsobem jsou koncipované dosud učebnice českého jazyka. Myslím, jste to někdy zaznamenali, ale v učebnicích je zatím stále ještě převládá jazyková výchova a slohová výchova a ta komunikační je tak jako trošičku přilepená k té slohové, ale příliš prostoru tam nedostává. Zatímco v tom, co by jakoby mělo být výstupem z toho vzdělávání, tvoří až 1/3 těch výstupů. A zároveň je to prostředí získávání informací, ale velmi specifické. Tak, práce s informacemi je taky vlastně součástí náplně oblasti český jazyk. A ve veřejném diskurzu se potkáváme se dvěma protichůdnými mýty. Jednomu se říká dystopický mýtus, jednomu se říká utopický mýtus. Ten dystopický mýtus říká, že sociální sítě jsou pro děti škodlivé, že se tam potkávají se spoustou nebezpečí, s kyberšikanou, s různými predátory a podvodníky, manipulátory, že sociální sítě způsobují závislost, že tam ty informace, které se tam dětem dostávají, mohou vést k psychickým problémům a že se tam mohou potkat s závažnými dezinformacemi. Ten utopický mýtus se na sociální sítě dívá jako na úžasnou technologickou záležitost, která představuje budoucnost našeho života, budoucnost naší komunikace, budoucnost našeho vzdělávání. Zdůrazňuje to, že sociální sítě představují rozšiřování možností, ať už získání informací, vzdělávání, kontaktu s lidmi, inspirace a tak podobně. Přes sociální sítě je možné dosahovat globálního společenského dosahu. To vidíme právě velmi hezky teď v poslední době, ať už šlo o tu krizi v souvislosti s COVID-19, nebo teď v současnosti o krizi s válkou na Ukrajině, tak přes ty sociální sítě velmi efektivně lze dosahovat vzájemné pomoci, vzájemné podpory a získávání materiálních prostředků na řešení různých společenských problémů. A samozřejmě oblast vzdělávání. Já na univerzitě teďka vidím, když srovnám možnosti studentů, kteří studují dnes a možnosti svoje, když jsem studovala já, tak je to naprosto nesrovnatelné. Celá běžně dneska studenti lingvistiky, bohemistiky na těch sociálních sítích velmi čile komunikují přímo s autory těch důležitých studií, těch důležitých výzkumů. I s velice známými a slavnými jmény v oblasti toho oboru. Což pro mě tenkrát před 20 lety, nebo když jsem dostudovala, vůbec nebylo možné. A dneska je to pro ně velmi snadné. Tak. Pojďme se blíž zaměřit na sociální sítě jako komunikační prostředí pro výuku pro žáky, proto abychom žáky připravovali na ten jejich budoucí život, který se, ať už chceme nebo nechceme, značnou částí bude odehrávat na prostředí sociálních sítí, tak jsou pro ně důležité zejména následující věci. Uvědomovat si komunikační rizika té interakci na sociálních sítích, umět poznat nevhodné způsoby komunikace, umět se jim bránit, a zároveň být sami schopni
komunikovat vhodným způsobem a volit vhodné způsoby, které tu komunikaci posouvají, udržují a efektivně řeší, místo, aby ji brzdili nebo ukončovali. Tyhle ty čtyři rysy komunikace na sociálních sítích také najdete v knížce, je to složitější a myslím si, že všechny z nich jsou důležité a je důležité, aby si je uvědomovali i naši žáci. Jednak je to persistence, to znamená to, že obsah, který na ty sítě vložíme, na internet vložíme, zůstává dostupný velmi dlouho. V podstatě to, co tam vložíme, to už nikdy nemůžeme dokonale stáhnout zpátky, už to z těch sítí nikdy nezmizí a je to velmi dlouho dohledatelné. Ale čím delší čas uplyne od té doby, kdy jsme to tam vložili, tím méně kontextu k těm původním informacím máme. To znamená, já dám na sociální sítě nějaký příspěvek, který aktuálně reaguje na nějakou třeba zprávu z tisku. Já tam nemusím přidat odkaz na tu zprávu z tisku, ale ten můj obsah tam zůstane a časem se ten kontext té původní zprávy nebo toho původního příspěvku, na který jsem reagovala, ztratí. A už tam zůstane jenom to, co jsem řekla já, bez kontextu je velmi těžké dohledat tomu ten správný kontext. A my dobře víme z jazykové výchovy a z komunikační výchovy, že zpráva, která je bez kontextu, je vždycky riziková, co se týče interpretace, může docházet k posunu interpretace, může docházet k nedorozumění. Druhá věc je viditelnost. Když dáme něco na sociální sítě, tak máme velmi nízkou kontrolu nad tím, kdo to uvidí. My sice máme nějaké možnosti, jak na těch sociálních sítích nastavit to svoje publikum, učíme to svoje děti, učíme to svoje žáky, jakým způsobem, co publikovat veřejně, co publikovat jenom pro přátele, jakým způsobem si omezit okruh přátel, kteří něco vidí. Nicméně ta kontrola je ve skutečnosti velmi malá a i to, co žák nebo my dáme na sítě soukromně, tak se velmi rychle, velmi snadno pomocí nějakého screenshotu může dostat na veřejnost. Byly i takové příklady, dá se dohledat příklady, kdy média ocitovala příspěvky, které byly uloženy na soukromém profilu něčím, protože prostě se k tomu dostal novinář jako blízký přítel a vynesl to na světlo. Jo, takže ta kontrola je ve skutečnosti velmi malá, když máme pocit, že není. S tím souvisí také šiřitelnost, to znamená, my máme nízkou kontrolu nad tím, kdo, kam, kde, jak často ten náš příspěvek zazdílí, kam všude se ten náš příspěvek dostane, k jakému publiku. Něco, co jsem publikovala soukromě, může druhý den klidně vidět zaměstnavatel, může to vidět někdo, kdo jsem vůbec nechtěla, aby to viděl. A poslední faktor je dohledatelnost, to znamená nejenom, že ten obsah zůstane dlouho na těch sítích, stane dlouho dostupný na internetu, ale lze ho i relativně snadno vyhledat. Ty vyhledávače jsou dneska velmi inteligentní, velmi rychlé, velmi precizní a efektivní. Tak. Chceme-li pochopit, proč ještě žáci nebo i dospělí lidé na sociálních sítích komunikují, proč tam jsou tak dlouho a tak často, tak je potřeba uvědomit si, že ty sítě nám vlastně naplňují nějakou základní lidskou potřebu kontaktu a to i na fyziologické úrovni. Sdílení, tohle jsou, myslím, zjištění, která jsou z knížky Susan Greenfield, která je neurovědkyně, velmi doporučuju tuhle paní. Zabývá se tím, jak pohyb na internetu nebo pobyt na internetu mění náš mozek, jakým způsobem vůbec funguje
zpracování těch informací, co se nám děje v mozku, když jsme na internetu, na sociálních sítích. A ona zjistila, že sdílení osobních informací aktivuje v mozku systém odměňování, uvolňuje všechny ty hormony, které způsobují, že se cítíme dobře. Sdílení osobních informací. No, my vlastně říkáme našim žákům, aby o sobě sdíleli co nejméně informací na těch sítích. Může to být nebezpečné, může to být dohledatelné, snadno se to rozšíří, nemáme nad tím kontrolu. Ale zároveň proti nám hraje to, že sdílení osobních informací dělá našim žákům dobře. No, cítí se přitom výborně. Být na Facebooku je fyzicky a fyziologicky vzrušující. Budování toho našeho profilu, budování té naší internetové identity souvisí s potřebou uznání, kterou získáme na tom internetu mnohem s nás, než v té skutečnosti. A zároveň specifikem sociálních sítí je, že ale ve skutečnosti, když tam komunikujeme, tak jsme od těch ostatních našich partnerů komunikačně velmi vzdálení. Nevidíme v tom textu, nám chybí úplně řeč těla, čili jednak nemáme dostatek mimojazykových signálů, neverbálních, extraverbálních na to, abychom dokázali to, co je napsáno, přesně interpretovat. A zároveň nemáme ani ty signály, které by nás odrazovaly od pokračování v té komunikaci. My vlastně nevidíme, jak se ten druhý cítí, což vidíme, když s ním komunikujeme z očí do očí. Máme za tou obrazovkou větší pocit bezpečí. Tím, že jsme vzdáleni, tak se cítíme bezpečněji a dovolíme si víc, než bychom si dovolili v běžném životě. A zároveň i toho druhého partnera vidíme jakoby trošku odosobněného. On je pro nás taky v podstatě mnohem víc obrazovka než skutečný reálný člověk, což trošičku brzdí schopnosti naší empatie a emoční inteligence. Takže to jsou takové rysy toho prostředí, které působí jinak než ve skutečnosti. A s tím souvisí, že na sociálních sítích se velmi, velmi často potkáme, velmi snadno potkáme s takzvanou hate speech, čili nějakými nenávistnými projevy. Kdo máte sociální sítě, asi je to pro vás taky denní chleba. Nejde se tomu vyhnout, zejména na těch veřejnějších stránkách, které třeba mediálních a podobně. Jo? Dá se to. Tohle je velké téma do výuky komunikace, do výuky českého jazyka. Toho materiálu na sociálních sítích je strašně moc. A můžeme vlastně vytáhnout všechny ty repliky, které vidíte tady takovou malou ukázku toho, co všechno, jak může na sociálních sítích vypadat negativní reakce na nějakou zprávu, na nějaký fakt třeba. Sdělený na nějaký názor a můžeme se s těmi dětmi bavit o tom, které ty výroky jsou přijatelné, které jsou nepřijatelné a proč jsou nepřijatelné. Tak. Některé z těch výroků jsou nepřijatelné z úplně jednoduchých jazykových důvodů. Objevují se tam vulgarizmy, objevuje se tam dehumanizace, objevuje se tam větná modalita, která je útočná, to znamená nějaký rozkazovací způsob. Ale i ty výroky, které vypadají zcela normálně, běžně a neútočně, tak mohou mít rysy nějaké pasivní agresivity, která je taky jazykově vyjádřená. My vlastně se o tomhle všem můžeme bavit. S tím, co vlastně v tom jazyce způsobuje, že nějaký výrok na nás působí útočně, vyvolává v nás pocit, že se musíme bránit nebo zaútočit zpátky. Zároveň na tom můžeme jednak tedy můžeme rozebírat jazykově, jakým způsobem, co je nepřijatelný způsob
odmítnutí nějaké myšlenky nebo negativního vymezení se, jaké způsoby jsou správné. Můžeme s nimi nacvičovat strategie, jak vyjádřit svůj nesouhlas s vhodným způsobem. Můžeme zároveň budovat nějakou empatii, učit se pracovat s emocemi, všímat se toho, jak na nás ta jazyková stránka působí, naučit se trochu zvládat ty emoce, zkusit se jakoby naučit neponořit ty svoje emoce do toho textu, naučit se dát si třeba odstup od té reakce na nějaký příspěvek a podobně. Můžeme se bavit o otázkách společenské tolerance nenávisti a kde je vlastně hranice svobody slova. Svoboda slova to je velké téma, zejména teda pro ty starší žáky na středních školách. Myslím si, že je to důležité téma bavit se o tom, co znamená svoboda slova, co znamená legislativně, legálně, co znamená ale z hlediska nějaké komunikační interakce, kde začíná a kde končí. A samozřejmě můžeme na všech těch textech si všímat těch jazykových kvalit. Co s námi udělá, když nám někdo tyká, oproti tomu, když nám někdo vyká. Co s námi dělá, když na nás mluví spisovně nebo nespisovně. A teď teda podotýkám, že i spisovnost může v určitém ohledu působit agresivně. No. Co s námi dělá, když jsme vulgarismus, co s námi dělá, když nám někdo něco přikazuje, oproti tomu, když nás někdo o něco žádá. Jak působí interpunkce a různé další typografické kvality toho textu. Tak, ještě k tomu právě tady doporučím, když jsem mluvila o tom jednom světě na školách, tak tam jsou perfektní lekce, které jsou založené na videích, která simulují interakce internetové ve skutečném životě. Oni prostě vzali repliky z internetu nenávistné a udělali takové simulace v realitě, jednak v restauraci, jednak na ulici a sledovali skrytou kamerou, jak se zachovají náhodní kolem jdoucí a zjistili, že vlastně ukazují ty metodiky pěkně, že to, co je pro nás přijatelné na internetu nebo na tím, tak jako maximálně pozvedneme obočí, tak v realitě by bylo úplně nepřijatelné a vyvolalo by silnou reakci. Tak a ještě se internetové nenávisti, ještě bych doporučila, se věnuje Josef Šlerka a ještě bych doporučila taky vůbec tým lidí okolo oboru studia nových médií na Filozofické fakultě, kteří se právě zabývají různými aspekty sociálních médií, ať už v komunikaci nebo ve vzdělávání. Já se trošku posunu. Posunu se k sociálním sítím jako informačnímu médiu. To znamená k tomu, jak nakládat s informacemi, které se k nám po sociálních sítích dostávají. Takové východisko pro práci s žáky může být zkusit se společně zamyslet nad tím, jak rychle bylo možné doručit nebo rozšířit nějakou zprávu v různých obdobích naší historie. Co se změnilo třeba od roku 1450 přes rok 1850 až do dneška. A co se týče toho, jak rychle se své informace šíří, na jakou vzdálenost je možné dostat ty informace a kolik lidí s nimi je možné oslovit. Zjistíme, že to je naprosto bezprecedentní, jakou rychlostí, na jakou vzdálenost a kolik lidí je možné dneska zasáhnout nějakým sdělením. Myslím si, že jsme ještě neskončili, že ty technologie půjdou ještě dál a bude to ještě mnohem a mnohem rychlejší a efektivnější. S tím ale souvisí taky změna kvality obsahu. A teď tou kvalitou nemyslím, jestli je to dobrý obsah nebo špatný obsah, ale celkově, jak ten obsah vypadá a kdo ho tvoří. S rozvojem internetového obsahu a sociálních sítí přišla velká proměna role tvůrce obsahu. A dřív to bylo tak, že když ty informace se šířily převážně nějakým tiskovým způsobem v knihách, v novinách. A tvůrcem obsahu nemohl být jen tak někdo,
aby se to dostalo do nějakého vydání, bylo to poměrně drahé, to znamená, že tvůrci obsahu byli vybíráni poměrně pečlivě, ne každý mohl být novinářem, ne každý mohl být spisovatelem, ne každý mohl být dokumentaristou. A zatímco dneska ty sociální sítě tu informační doménu úplně ovládly. Dokonce se začalo stávat, nebo stává se pravidlem, že zpravodajské servery dneska z těch sociálních sítí čerpají, protože po sociálních sítích se ta informace rozšíří mnohem rychleji, než by se k ní média dostala jiným způsobem. Můžeme se bavit o tom, jaké to má důsledky, pro, řekněme, důvěryhodnost těch rozšiřovaných médií, rozšiřovaných informací, jaké to má důsledky z hlediska objektivity těch informací, protože na sociálních sítích ty informace jsou vždycky podané z nějaké perspektivy aktérů, vždycky té události nebo blízkých aktérů. To znamená, jsou nějakým způsobem subjektivní, zabarvené emočně, vycházejí z nějakých individuálních předpokladů těch lidí. No. Souvisí s tím to, že tímhletím způsobem se poměrně výrazně začaly stírat rozdíly v médiích mezi názory a fakty. Už to teďka nejsme úplně dost dobře schopni občas odlišit. Když se podíváte do výstupů, vzdělávacích výstupů, které dneska máme k dispozici, tak tam se píše o tom, že máme učit děti, žáky rozlišovat mezi názory a fakty. Ale my to přestáváme umět sami, protože přestává v těch médiích tenhle ten rozdíl být dost dobře odlišen. Už nemáme tak často odlišené žánrové zprávy na ty subjektivní, názorové a na ty jakoby objektivní, faktické, ale míchá se nám to právě tím, že spojské servery dost často čerpají sociální sítě. Z toho pramení vzrůstající nedůvěra těm mediálním institucím jako k nějakým garantům faktů. To se projevuje na těch sociálních sítích právě v takových těch vyjádřeních, jako no kdo ví, jak to bylo, každý má svoji pravdu a vůbec vlastně tím, že ta média publikují všechny možné názory z těch sociálních sítí, které si vzájemně třeba i odporují, stírá se nám ta schopnost poznat, který z těch názorů je třeba relevantní a víc založený na faktech než jiný. Ty příspěvky na sociálních sítích dost často, nebo z principu, jsou nějakým způsobem subjektivně zarámované. Rámování znamená, že my ten fakt, který v té zprávě uvnitř je, balíme do nějakého postoje, do nějaké perspektivy. Můžeme si to představit třeba, pokud budeme mít zprávu o nějaké tragické autonehodě, můžeme ji zarámovat příběhem truchlící rodiny, můžeme ji zarámovat tím, že ten řidič vypil alkohol, můžeme ji zarámovat tím, že se pohyboval nepřehledném úseku, můžeme to tedy stáhnout buď problému alkoholismu nebo respektive problému pití za volantem, můžeme to zarámovat špatným stavem českých silnic, můžeme tomu dát spoustu různých významů a tím vlastně rámujeme, jakým způsobem to na toho čtenáře působí a jestli v tu chvíli bude toho řidiče třeba vnímat pozitivně nebo negativně. Jestli ho bude vnímat jako viníka té nehody, nebo nebude ho vnímat jako viníka té, nebo bude vnímat jako oběť té nehody. Ať už jsou fakta jakákoliv. Tak. Zároveň další problém, který s těmi informacemi ze sociálních sítí souvisí, je, že ta subjektivita dost často způsobí, nebo dost často jsou tam přítomné různé argumentační klamy.
už v tom původním příspěvku. To znamená anekdotické zkušenosti, které jsou vydávány za globální zkušenosti, to jsou teď právě takové příspěvky. Viděl jsem ukrajinského uprchlíka, který si kupoval rádio. Jo, ten prostě z toho vyvozujeme, že všichni uprchlíci, kteří k nám přicházejí, jsou bohatí a měli by jít jinam nebo měli by zůstat tam, kde byli. Argument autoritou. Všichni vědí, že ukrajinští uprchlíci mají tuberkulózu. Stromen, to je slaměný panák. To znamená, místo argumentu vybudujeme nějaký vedlejší problém, na který nepodstatný, na který začneme upozorňovat. What aboutism, to znamená, pomáháte uprchlíkům, ale co naše děti? No, vztáhneme prostě, jak to, že nepomáháte někomu jinému. Argumenty ad hominem, to znamená argumenty útočící na osobu autora místo jeho názoru nebo té informace, kterou nám podává. A tohle všechno nějakým způsobem znesnadňuje získávání informací z těch sociálních sítí a dobírání se toho, které ty informace vlastně stojí za to, si ponechat, čerpat z nich a dál využívat. Tak, tohle je příklad, který se objevil v metodice k digitální gramotnosti. Já to tady mám jako příklad toho, jak se to dá použít, jak se dá použít ve výuce. Je to případ, kdy studenti jednoho gymnázia si udělali takovou recesistickou akci v rámci diskuze o tom, o roli žen a mužů ve společnosti. Udělali prostě recesistickou akci, že kluci přišli v dámském oblečení a holky přišly v pánském oblečení. A téhleté akce si všimli různí politici a různým způsobem ji zarámovali. Tady vlastně vidíme, jak ten fakt, který se stal, je najednou vstažený k nějakému globálnějšímu tématu, s kterým souvisí v podstatě ale velmi okrajově. Zároveň u tohohle textu je velká řada jazykových věcí, které působí na čtenáře a nějakým způsobem ho manipulují jeho mínění. Vidíme tady hodnotící výrazy, můžeme se bavit o roli hodnotících výrazů, jako zvrácený, perverzní. Vidíme tady argumentační fauly, přitom je například jasné, že muž má větší sílu, vidíme tady nějaký argument nějakým obecným tvrzením, které není úplně tak stoprocentní, jako ten autor předkládá. Vidíme tady různá fakta, která se dají ověřovat a při ověřování zjistíme, že neplatí, nebo že nejde o fakta, ale o nějaké výmysly. Vidíme tady použití verzálek, vidíme tady různé další komunikační a jazykové strategie, které nějakým způsobem posouvají tu informaci k jinému vyznění, než původně měla. Tak. Ta metodika je, myslím, volně dostupná v rámci projektu rozvoj digitální gramotnosti. Teď jsem úplně jistá tím názvem. Dá se k ní dostat přes internet. Tak. Vy už jste tady zmiňovali na začátku problematiku algoritmů. Z hlediska sociálních sítí jako zdroje informací je důležité, aby žáci věděli, co to jsou algoritmy a že ty algoritmy ovlivňují, jaké informace se k nám dostávají. Algoritmy jsou vlastně automatické
způsoby, jakým nám ty sociální sítě předkládají informace, o kterých si myslí na základě našeho profilu, že by nás mohly zajímat. A zajímavý je efekt králičí nory. To je vlastně zjištěný efekt těch algoritmů, které automaticky teda předpokládají, co by se nám mohlo líbit, že nám postupně předkládají čím dál tím emotivnější a jakoby náročnější ty informace s větším. Pokud nás třeba zajímají nějaké negativní informace, tak ty informace se nám postupně součím dát negativnější a katastrofičtější. No, takže to může vést až k nějaké interpretaci, přehnané interpretaci té situace, která vlastně tak až tak vážná není. V blízké minulosti bylo několik kauz, které souvisely s významnými sociálními sítěmi. V tomhle ohledu jednak to byla takzvaná kauza Facebook Papers, kdy unikly z Facebooku informace, které naznačily, že nebo prokázaly, že Facebook vlastně vydělává na té polarizaci, na té radikalizaci, že schválně ty algoritmy zvýhodňují nenávistné reakce, protože emocionalita prodává a kdo se na tom Facebooku naštve, ten tam stráví delší dobu a vidí víc reklam. No. Podobná byla aféra Instagramu, kdy se zase kdy Instagram si nechal, majitel Instagramu, myslím, teď už je to Facebook, nevím, jestli to tenkrát byl taky, ale nechal si udělat šetření, výzkum mezi teenagery ohledně toho, jak působí příspěvky na jejich duševní zdraví, a zjistili, že špatně, že teda působí negativně, ale záměrně vlastně nevedlo to žádnému řešení z jejich strany, nechali to být, protože upřednostně tedy ten výdělek, který jim ti teenageři poskytovali nad jejich duševním zdravím. Tak. Z hlediska tohle se můžeme s žáky, zejména tady potom na střední škole, asi bavit o problematice šíření dezinformací a také otázce regulace sociálních sítí, která úplně teď aktuálně, momentálně je velmi výbušná a aktuální. Řeší to téměř každá vyspělá evropská země v souvislosti s událostmi posledních dvou let, kdy se ukázalo, že to, že tady najednou nám vyrostla platforma komunikační, velmi rozsáhlá, která ale nemá žádná legislativně daná pravidla, tak to té společnosti nedělá dobře. A my se teďka začínáme teprve bavit o tom, jakým způsobem je možné, nebo jakým způsobem je dobré a přípustné ty sociální sítě regulovat. Už to není ta debata asi, jestli je máme regulovat, to se ukázalo, že prostě bude nutné do budoucnosti, a teď se bavíme o tom jak. No. A jak to vlastně dělat, abychom zmírnili ty negativní důsledky, odstranili, pokud možno dezinformace, odstranili negativní faktory, které ovlivňují duševní zdraví našich dětí, ale zároveň neporušili nějaké základní principy svobody slova a podobně, a lidských práv. Tak. Nemáme proto zatím řešení, ale je to, myslím, docela zajímavá otázka k diskuzi. Tak. Další. A samozřejmě tohle je, hoaxy jsou věc, která je známá už mnoho let, ale souvisí taky s důvěryhodností informací, které se k nám dostávají přes sociální sítě. Můžeme žáky upozorňovat na různé stránky, které se tím zabývají a které, na kterých můžou dohledávat seznamy různých hoaxů. A můžeme vlastně s tím pracovat i ve výuce na konkrétních textech. Tady mám příklad takového typického hoaxu.
se kterým se dá pracovat jednak s tím materiálem, můžeme se bavit o tom, jak ověřovat, jestli je to pravda, můžeme se dívat na ten text a jeho parametry, jestli nám v tom textu něco může naznačit, že s pravdivostí té informace asi nebude něco v pořádku. A druhá část problému je ta diskuze, na té pravé straně toho slajdu, kdy vlastně se můžeme bavit o tom, jak probíhá komunikace té diskuzi ohledně hoaxu, kdy teda jeden účastník diskuze upozorňuje druhého účastníka diskuze, že se pravděpodobně nechal nachytat, že to není pravda. Můžeme se dívat na to, jak probíhá ta argumentace té komunikaci. Můžeme se dívat na to, jak na toho účastníka, který se mýlí, působí to, jakým způsobem ho druhý opravuje. A můžeme se dívat na různé strategie toho, kterými se snaží zachovat tvář. To je takový pragmatický pojem, jakým způsobem se vyrovnává vlastně s tím svým omylem a jak se snaží, jakými způsoby jazykově se snaží bránit a ospravedlnit ten svůj přístup. Já považuji za velice dobrý způsob, jak děti naučit se pracovat s těmi informacemi a analyzovat je. Vůbec metodu toho, že je rovnou učíme prostřednictvím tvorby toho obsahu. Ty dva odkazy, které vidíte, jsou odkazy na interaktivní hry, které v rámci kterých jedno je teda Fakescape, je organizace, která vám udělá unikovku přímo u vás ve škole. I rozhlas, to je textová hra, která je předělaná z jiné americké podobné hry, interaktivní, kdy vlastně se stáváte tvůrcem fake news, stáváte se tvůrcem, manipulátorem, který má ovlivnit veřejné mínění nějakým mediálním způsobem. Tím, že dítě se samo jakoby učí ten obsah konstruovat z různých úhlů pohledu, tak nejlépe pochopí, jaký dosah má. Ten třetí odkaz síťoviny, to je čistě asi pro vaši inspiraci, ono to moc ve výuce použitelné není, když se potom na to podíváte, tak zjistíte, proč ten obsah je takový poměrně neúplně asi vhodný pro puberťáky třeba, ale síťoviny jsou pořád MOTV, kde ta moderátoři představují vždycky, co je nového a zajímavého na sociálních sítích. Ne vždycky je to ten obsah úplně vhodný pro žáky. Nicméně jako inspirace mi to přijde fajn namísto různých nudných referátů, které občas dětem zadáváme, nechat je zpracovat moderátorsky tím způsobem nějaký souhrn toho, co se za poslední týden událo na sítích, kterou sledují. Jednak teda s tím nacvičují nějaký nutný projev, což chceme, a za druhé my vlastně z toho velmi dobře zjistíme, co ty děti na těch sítích sledují a trošku pronikneme do toho jejich světa, zjistíme, s čím se tam potkávají, jestli je ten obsah závadný, anebo ne. Tady je návrh takové aktivity, ve které si vyzkouší děti právě problematiku rámování nějaké zprávy. Samozřejmě to může vypadat, ta úvodní věta může vypadat i jinak. Nicméně máme-li nějakou úplně suchou objektivní zprávu, jakože ve 3. prosincovém týdnu vystupují teploty až 10 stupňů Celsia. A můžeme si zkusit napsat tu zprávu, jak by vypadala z pohledu 4 různých lidí, kteří mají různé motivace, různé zkušenosti a různé osobní přístupy nebo různé emoce vůči té zprávě. Tohle je další zajímavý
doklad rámování. Tohle je taková slavná dvojice fotografií, kdy z covidové doby, kdy se ukazovalo, jak ten fotografický materiál v médiích může zkreslovat náš pohled na věc. V Praze se, myslím, podobné fotografie objevovaly v souvislosti s trhy na Náplavce tenkrát v době toho největšího covidu. A tady vlastně vidíme dva pohledy ze dvou různých úhlů pohledu tutéž řadu lidí. Na levém obrázku to vypadá jako fronta, velmi nahuštěná, namačkaná. Na druhém obrázku vidíme, že mezi jednotlivými lidmi jsou ty předepsané zhruba 2 metry odstupu. A vlastně my můžeme úplně stejný princip se aplikuje v produkci textu. No, taky tím, že to zarámujeme, dáme tomu nějaký úhel pohledu, tak úplně změníme vyznění té zprávy na buď na pozitivní nebo na negativní. Tady si vlastně tohle ten obrázek já používám k tomu, abyste si zkusili jen tak, bez znalosti jakéhokoliv kontextu, pokud by toto měl být ilustrační obrázek nějaké zprávě, čeho by se ta zpráva asi týkala, a zda by byla pozitivní anebo negativní. Dostávám dost často otázku, jakým způsobem vlastně můžeme ty děti učit ty informace rozeznávat, analyzovat, jestli jsou pravdivé, jestli jsou nepravdivé. Dřív se to dělalo často tak, že se řeklo dětem, tak se podívejte, z jakých zdrojů, a jestli tu zprávu najdete ještě v nějakém jiném zdroji, a jaké to jsou zdroje. To dlouhou dobu fungovalo. Nejdřív teda padla ta rada, podívej se, jestli to najdeš ještě někde jinde, protože zejména v souvislosti se sociálními sítěmi dneska, jakmile se něco stane, tak jsou o tom zprávy všude možně. No, najdeme vlastně mnoho, desítky, stovky různých zdrojů té informaci, které říkají naprosto protichůdné věci a interpretují to vlastně tu zprávu. Potom se říkalo, podívej se, jaký je to zdroj. Podívej se, jestli je to důvěryhodný zdroj, nedůvěryhodný zdroj. To už dneska taky není dost dobře možné, protože jsme ztratili jako společnost z velké části důvěru i k těm důvěryhodným zdrojům. A už se dneska zpochybňují i ty zdroje, které jsme dřív mývali za důvěryhodné. Takže ano, máme nějaké statistiky, metriky, která média jsou důvěryhodná, která ne, ale samozřejmě ne každý všemu důvěřuje. Co si myslím, že ještě pořád může fungovat, tak je princip metody 6 dobrých sluhů. Taky podobně se tomu říká metoda 6W, která ten název 6 dobrých sluhů pochází z básně Rudyarda Kiplinga, která odkazuje na použití otázkových slov. Analyzujeme, máme nějakou zprávu, máme nějakou situaci, a ta první naše analýza by měla se na to podívat ze 6 různých úhlů pohledu, které jsou definované 6 otázkovými slovy. Co, proč, kdo, jak, kdy a kam. Co znamená, co vidím, co ta zpráva říká, a co ta zpráva, co se po mně chce, abych udělal tím, že tu zprávu teď vidím, jak na ní mám reagovat. Proč? Proč někdo chce, abych to viděl? Proč se ke mně tahle zpráva dostala? Dostala se ke mně skrze nějaký algoritmus, protože jsem nebo protože jsem dala like něčemu, co je podobné, nebo mi to někdo přinesl. A pokud mi tu zprávu někdo přinesl, tak kdo to byl? Kdo tu zprávu napsal, kdo za tím stojí a komu ta zpráva poslouží. Kdy a kde se to ke mně dostalo? Jaké jsou okolnosti? Jsou to okolnosti nějakým způsobem kritické, nebo je doba míru a pohody? A jak ta zpráva na mě působí? Co se mnou dělá? Jaké ve mně vzbuzuje emoce?
a jak se chci zachovat. To jsou prostě různé úhly pohledu na tu situaci, které nám můžou ukázat na to, jestli ta zpráva stojí za naši pozornost a měli bychom jí důvěřovat, anebo nestojí. A z nějakého důvodu je v nějakém tom aspektu problematická. A už se dostávám k závěru dnešního setkání. To je to, co já považuji za důležité dovednosti, které bychom svým žákům v rámci té školní výuky měli předávat. Je to teda jednak schopnost podívat se na zprávu z různých úhlů pohledu. Ale tady musím přidat velký vykřičník. Je důležité zároveň vysvětlovat, že všechny úhly pohledu nejsou stejně relevantní. Říká se dneska, respektive odborníci na sociální média říkají, že jedna ze strategií, kterou mají některé světové režimy v rámci dezinformačních svých snah, je rozmělnit naše hodnoty a rozmělnit, znejistit nás ohledně toho, co je správné a co, který úhel pohledu správný a který není. A dělají to tím způsobem, že právě vypustí spoustu různých úhlů pohledu na jednu zprávu. A my v tu chvíli přestaneme si být jistí, který ten úhel je mainstreamový a který ten úhel je ten hlavní a ten, kterého bychom se měli držet. Potom je to schopnost analyzovat celou tu komunikační situaci, její důsledky. To znamená, to je vlastně, kdo s kým mluvím, kdo mi to říká, jak mi to říká, jakým způsobem a jaké pro mě bude mít důsledky, když na to nějak zareaguju. Schopnost rozeznat jazykové strategie. Je na tom jazyce, který ten člověk používá, něco zvláštního, něco, co mi má napovědět, že používá nezvykle mnoho expresivních výrazů, nezvykle mnoho hodnotících slov, snaží se mě nějakým způsobem manipulovat mluvětnou modalitou. Zároveň je důležité budovat u dětí schopnosti nějaké sebeobrany vůči tomu, aby ta diskuze jim na sociálních sítích přerostla přes hlavu. To znamená schopnost rozpoznat ve správný čas, kdy ta toxice už přerůstá do něčeho toxického, do něčeho, co mi ubližuje a co už se nedá vrátit zpátky na nějakou normální diskuzi. A nebát se z té diskuze vystoupit a čas ji opustit, proto abych si zachovala duševní zdraví, abych si zachovala dobrý pocit a nenechala se emočně vtáhnout do nějakých negativních pocitů. Zároveň, abych já sama byla schopná kultivovaně vyjadřovat nesouhlas a neprodukovat stejně toxická vyjádření jako ostatní té diskuzi. A co je hrozně důležité, k tomu trošku mířila ta aktivita ohledně hoaxů, schopnost včas přiznat, že jsem se mýlila. To je jedna z věcí, která je absolutně těžká z komunikačního hlediska. Riskujeme tím vždycky ztrátu tváře. Je to těžké pro nás jako pro učitele, je to těžké pro naše žáky, kteří jsou zvyklí, že omyl a chyba, že málo kdo toleruje omyl a chybu a málo kdo chápe, že omyl a chyba je jenom nějaký mezistupeň v procesu učení. A my jsme zatím jako společnost velmi, velmi vysazení na chyby a velmi ty chyby trestáme. Takže přiznat, že jsem se mýlila, je stále ještě vnímáno jako velká hanba. Ale je to nějakým způsobem jediný způsob, jak... Někdy je to jediný způsob, jak se dostat z té toxické spirály, té diskuzi a ukončit nekonečné hádky a nekonečné by sebe ponížení v té diskuzi. Tak. A
Co se týče výhod sociálních sítí pro výuku, tak už jenom zopakuju, že hlavní výhoda je to, že to pro naše žáky je přirozený neoficiální prostor. Oni jsou na těch sociálních sítích rádi a pokud dostanou prostor v škole, tak se o tom rádi s námi budou povídat. Jak do jakých komunikačních situací se tam dostávají, jak by se měly řešit, jak se řeší. Na těch sociálních sítích se nachází autentický jazykový materiál, který se vyjadřuje k aktuálním problémům. To znamená, odpadá nám tady jakákoliv pochybnost o tom, jestli to k něčemu bude. Pro ty žáky je to členěný interaktivní multimediální obsah, což samo o sobě zvyšuje jeho atraktivitu. Mají tam kratší úseky textu ke zpracování. Je to prostě úmorné. Asi víme všichni, že se zkracuje ta doba, kterou jsou schopné udržet pozornost a zejména pozornost vůči nějakému psanému textu. A zároveň je to prostředí, které přímo navádí k diskuzi, k nějaké možnosti, aby žáci vyjádřili svůj názor, což je věc, která je určitě strašně potřeba. Myslím si, že ještě pořád ne úplně dostatečně využívána ve výuce češtiny. Tak a to je z mé strany všechno a teď budu ráda, když třeba napíšete nebo řeknete, co zajímá ještě vás ohledně sociálních sítí. Děkuju. Tak ještě vidím tady v chatu, tu upřesnění, že někdo zkoušel místo té simulace fake news hry Get Bad News. To je přesně ta hra, ze které to ten iRozhlas převzal. Je to vlastně to samé. Tak jaké jsou vaše třeba problémy, které v souvislosti se sociálními sítěmi a svými žáky řešíte nebo co vás trápí. Mhm. Jak jsem myslela aferu na Instagramu? Jo. Instagram je sociální síť, která je založena na vlastně hlavně na fotografiích a objevily se pochybnosti o tom, jestli ty fotografie, které tam ti mladí lidé dávají, to znamená zejména fotografie štíhlých dívek, které nějakým způsobem chtějí ocenění svého těla. Jestli náhodou nemohou taková záplava takovýchhle dokonalých fotek inscenovaných působit negativně na to sebepojetí u mladých dívek, jestli to nemůže působit negativně na jejich vlastní sebepřijetí jejich těla, pokud nejsou takhle krásné a dokonalé. A vedlo to k tomu, že ta společnost si nechala vypracovat na tohle téma výzkum. A ten výzkum potvrdil, že to tak je, že to skutečně má velmi negativní vliv na to sebepojetí, na psychické zdraví, to znamená, ty děti skutečně se stávaly obětí různých depresí a poruch příjmu potravy a tak podobně. A problém s tím byl, že ta společnost, přestože měla k dispozici tenhle ten alarmující výsledek, že teda nějakým způsobem jejich algoritmus nebo jejich síť poškozuje ty mladé lidi, tak na to nijak nezareagovala. V podstatě se snažila tu zprávu utajit a nezapojila žádné mechanismy, kterými by to napravila. No, neprovedla žádné změny v tom nastavení sítě nebo v pravidlech, kterými by tyhle ty věci nějak ošetřila, aby se ta situace zlepšila. A pokusili se tu zprávu utajit, v čemž byl ten problém. Když to uniklo, tak z toho vlastně vznikla to celá aféra. Tak, metodika z digitální gramotnosti. Jo, je to na stránkách www.digigram.cz. V materiálech pro učitele, digitální vzdělávací zdroje. Je tam databáze, český jazyk a literatura a jmenuje se to. Myslím, že komunikace na sociálních sítích a veřejných fórech se to jmenuje. Autorkou té metodiky je paní doktorka Jana Vejvodová z Západočeské univerzity.
Tak pokud je to od vás všechno, tak vám moc děkuju, že jste byli tady s námi, že jste to s námi vydrželi a doufám, že jste byli spokojeni a budu se třeba těšit zase někdy. Na shledanou.